Stejně jako ostatní obce v regionu, byly také Prušánky poznamenány koronavirovým obdobím a s ním spojeným nouzovým stavem. Ten byl vyhlášen 12. března a v Prušánkách na nic nečekali. Protože vedení obce velmi dobře vědělo, že v České republice chybí ochranné pomůcky, zapojili do jejich výroby své spoluobčany. Šli jsme tomu naproti hned sami dříve než všichni ostatní s tím, že jsme vyzvali naše spoluobčany, kteří vládnou uměním šít, aby nám pomohli a ušili jsme to nejnutnější množství roušek, které jsme potřebovali. A právě v ten moment bylo úžasné, jakou odezvou se to setkalo a jak nám sem chodili pomalu v uvozovkách zástupy lidí, kteří nosili roušky. Když bych měl zhrnout tedy, co na té době bylo asi nejlepší, tak to byla tady ten pocit té sounáležitosti a ten pocit toho, že mi není jedno, jak se mají ti lidé kolem mě. Do šití roušek se zapojil klub seniorů, maminky na mateřské, zaměstnankyně obce a další šikovní lidé. Roušky pak obec rozvezla všem potřebným. Člověk na to nebyl zvyklý, cítíte takovou tu sounáležitost, takovou tu obětavost lidí, kteří se nestarají jenom o sebe, ale i o druhé. Takže to bylo moc hezké. No a samozřejmě potom začala taková ta rutina, kdy byly uzavřeny úřady, byl omezený provoz, byly uzavřené, nebo ne uzavřené, ale byly omezené obchody. I přes veškerá opatření obecní úřad pořád v omezené míře fungoval. Dávali jsme všem pořád jasně na vědomí, že mohou kdykoliv přijít s tím, že si zavolají samozřejmě, ale v podstatě nepamatuju se a nestalo se, že bychom někomu nevyšli vstříc, nebo že bychom někoho odmítli, nebo že bychom něco nevyřešili. Všechno se dalo i přesto, že ta omezení tady byla. Fungoval také standardní rozvoz obědů pro seniory. Jen klasické jídlonosiče nahradili jednorázové obaly. Jídlo vařila školní jídelna, která se postarala, aby vše fungovalo i v nouzovém režimu. Škola i školka byly zpočátku zavřené. Musím strašně pochválit a opravdu klobouk dolů před prací učitelů, kteří okamžitě naběhli na ten online režim a taky, co jsem slyšel o zpětné vazby od rodičů, tak ta výuka dálková v tom nouzovém režimu byla naprosto vynikající. Výuka z domácího prostředí probíhala tak, že učitelé vyučovali pomocí programu Zoom, takže probíhala videovýuka, kdy se učitelé s nima spojovali a učili online. Samozřejmě potom se i ukalovalo, posílali se úkoly a probíhala nějaká zpětná vazba od dětí. Připojovalo se nám většinou docela dost dětí, řekla bych, že většina, a myslím, že zvládali to docela dobře. Tak ten sociální kontakt samozřejmě ten chyběl, bylo to určitě jiné, pro všechny to bylo nové, ta situace, ale myslím, že se s tím poprali statečně, děti se viděli, takže vlastně se mohli mezi sebou vidět, mohli spolu mluvit, jako v rámci možností jsme udělali pro to, co šlo. Poděkování pana starosty patří všem, kteří své vlastní pohodlí obětovali pomoci všem blízkým a dalším potřebným. Já samozřejmě musím poděkovat i prodavačkám, které byly neustále celou dobu v první linii a bez nějakých zase větších problémů stíhali, všechno fungovalo. Prostě nechci nikoho vynechat, ale chci opravdu poděkovat všem. No a jsme-li u toho děkování, tak obrovský dík samozřejmě patří lékařům, sestřičkám, vůbec veškerému tomu zdravotnímu personálu, pečovatelům, pečovatelkám v domech seniorů a nejenom v domech seniorů, prostě všem, kteří se o ty potřebné starali. Obrovský dopad měl nouzový stav kromě jiného také na kulturu. V počátku byly všechny akce zrušeny a nyní se sice organizovat mohou, ale s určitým omezením. A vzhledem k tomu, že největší kulturní akce v každé dědině jsou hody, zajímá samozřejmě každého, zda letos budou. U nás v Prušánkách jsme se sešli s organizátory hlavními hodů, což je CHASA, a dospěli jsme k názoru, že hody budou. Samozřejmě
je třeba se řídit v tu dobu platnými opatřeními, která budou zveřejněna. To se musí dodržet pochopitelně, nicméně za dodržení těch opatření, která budou platná, hody prostě budou. Takže to bych rád, aby všichni věděli, s tím, že samozřejmě velmi apeluji na jednotlivce, na všechny návštěvníky, na všechny, kteří na podobné akce chodí, aby oni sami především dodržovali to, co se dodržovat má, a hlavně, a to vždycky prosím všechny, aby pokud se sami necítí dobře, aby prostě nechodili ven. A když už musí ven, tak maximálně doktorovi a s rouškou. Takže když toto vydržíme a když toto bude pravda, tak se domnívám, že se můžeme občas i pobavit.